Tak zase s fotbalem jsem začínal v 5 letech ve Slavii, kde mě tam vlastně vzal táta na nábor a zůstal jsem tam vlastně, nebo vychovali mě až do dospělého fotbalu, kde jsem vlastně pak šel na hostování. To první hostování vlastně bylo, když mi bylo, já nevím, 17 myslím, nebo 17, že jsem šel do druhé ligy do Bohemky, kde jsem vlastně byl rok pod Dušanem Uhrynem. Tak jsem se vrátil do Slavie, do A mužstva, ale vlastně tam ta šance na to, abych pravidelně hrál, byla malá, tak jsem šel asi na hostování do Budějovic do druhé ligy, kde jsme postoupili. Zase jsem se vrátil do Slávy už za trenéra Jarolíma, který o mě stál, ale ta konkurence tam byla taková, že jsem je chtěl sejít na lavice, takže a Budějovice o mě stály hodně, tak jsem se tam vrátil zase na hostování na rok do první ligy už. No. Tak co se týče toho, aby ten odchovanec se prosadil v tom mužstvu, v takhle velkém mužstvu, tak dřív to bylo složitější, si myslím, že těch odchovanců se prosazovalo málo, potom už teď je ta doba taková, že vlastně se to otáčí, že ty kluby si vychovávají svoje hráče, dávají jim větší šanci a chtějí mít vlastně příklad Olomouc, kde mají skoro celý ten kádr postavený na odchovancích, tak se snaží, aby to bylo teď takhle. To bylo potom roční hostování v první lize už v Bíjovicích, kde vlastně se mi to tam podařilo, kde jsme měli dobrý výsledky. Slávě opět o mě stála znovu trenér Jarolím a ten už mi nechtěl pustit nikam a říkal mi, že budu hrát a tak, ale ta realita byla taková, že už jsem tam nechtěl do té Slávy zpátky a přišly nabídky z ligy a vybral jsem si tu z Boleslavy, kde jsem ten zájem cítil největší a myslím si, že to byl krok pro mě. Tak celkově ty vzpomínky na Boleslav jsou pozitivní. Trenéra Šťastného jsem tam vlastně potkal hned na začátku toho angažma, kdy tam přišel, myslím si, že tak ve čtvrtém, v pátém kole sezóny. A hned se nám podařilo vlastně postoupit do základní skupiny Evropské ligy, což byl pro Boleslav a pro český fotbal velký úspěch, takže i v té lize se nám dařilo, hrál jsem skoro všechny zápasy, takže to bylo dobrá zkušenost s trenérem Šťastným a jsem rád, že na to teď můžeme navázat tady. Byl jsem na hostování ve Slovanu Bratislava, vlastně, kde oni postoupili taky do Evropské ligy a chtěli ten kádr nějakým stylem rozšířit, takže já jsem využil tuhle nabídku, že z Boleslaví se nám to nepodařilo postoupit do poháru. Slovan Bratislava postoupil, je to největší klub na Slovensku, a měl jsem tuhle možnost, takže jsem ji rád využil. Bohužel tam potom jsem musel vlastně v zimě, jsem musel na operaci s tříslem, takže se to hostování ukončilo a vrátil jsem se do Boleslavy, kde jsem se vlastně zotovoval z toho zranění a potom jsem strávil jaro v Boleslavi. Další hostování jsem se po třetí teda vrátil do Bíjovic z předešlý zkušenosti, kde se mi dařilo, tak jsem věřil tomu, že v těch Budějovicích se bude dařit nadále a že si vykopu nějaký zahraniční angažmá nebo nějakou lepší nabídku nebo lepší pozici, protože už jsem vlastně v té Boleslavi byl 5 let a už jsem potřeboval změnu. Ale bohužel v těch Budějovicích se nám ta sezona nepodařila tak, jak bychom si představovali a bohužel se spadli. A skončila mi smlouva jak v Boleslavi, tak v Budějovicích a teď jsem vlastně byl bez angažmá, skončila mi smlouva, takže jsem se měsíc a půl připravoval sám. Trénoval jsem sám a čekal jsem, co se vyvrbí. Byl jsem na testech v Drážďanech, nebo na testech trenér vlastně už mě znal z dřívějška, trenér mě sledoval, už předtím tam byl zájem, když trénoval Rapid Vídeň, že jsem se tam mohl vlastně dostat, ale on tam skončil, takže teď byl vlastně trenérem Drážďan, takže si mě pozval tam, aby mě viděl. Myslím si, že i ty testy, že se povedly, že to bylo dobrý, že tam z toho měl všichni dobrý pocit, ale Bohužel to nedopadlo tak, jak by si všichni představovali. Já jsem z toho byl trošičku zklamaný, ale zaplať pánbůh se objevila tato nabídka z Teplic, která byla konkrétní a kterou jsem rád přijmul a můžu říct, že za těch 14 dní, co jsem tady, tak jsem maximálně spokojený a doufám jenom, že
že to bude všechno do pokračovat. Tak tu minulou sezonu vlastně ty Teplice, z pohledu budějovického hráče, ty Teplice pro nás byly jediný ten mančaf, který jsme chtěli dostat dolů, protože ten Hradci jsme věřili, že budeme mít pod sebou, a ty Teplice nám furt dávaly šanci vlastně se dotahovat, nedařilo se jim. A teď, když jsem sem přišel, tak nechápu, nebo nemohl jsem uvěřit tomu, že tenhle tým vlastně hrál do posledního kola o záchranu. Je to zajištěný klub, který pracuje na té nejvyšší úrovni zázemí. Jak už jsem říkal, je tady všechno na perfektní úrovni a jsem rád, že tady můžu být.